Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto. Právě jsem teďka na cestě do Prahy. Vlaky mají 20 až 30 minut zpoždění, protože nějaký debil v Praze na Hlaváku ukradl kabely. Děje se to tam hodně často, takže lidi jsou vystresovaní a vyšokovaní. Podívejte, tak je to tady plný. Teďka se ještě na internetu objevilo, že má být konec světa, prostě úplně těžký psycho. Jak jdu do Prahy, natočím další video. Lidi, tak se zatím mějte a čus.